S holkama se znáš jak dlouho? Taky 3 roky. Jo. A jak dlouho, zeptám se někoho jiného, jak dlouho jste připravovali tady tu choreografii? No, třeba tak 4 týdny dopředu to určitě bude. Já se nemůžu dočkat, tohle je pro mě úplně úžasná věc, že se mnou budou někdo tancovat. Ještě se tady zeptám, vy jste si mohli vybrat, jakou písničku budete tancovat? No ne, ale trenéři nám si pomohli. Trenéři pomáhali. Zatleskáme trenérům. Tak jo, tak já vám přeju hodně štěstí. Jste krásně oblečení. A mám si stoupnout takhle před vás a tady, když budu stát, tak budu tak to dobrý, jo? No nemůžu se dočkat, tak jo. Všichni ostatní, kdo se tady, tak zpívejte, tancujte. Ruce nahoru a holky hodně podpořte, takže chci slyšet, jak všechno možný tleskáte a podporujete. Tak jdem na to! Já se nemůžu zatočit. Já se chci prostě koukat. Podobně jako já, vezme ten žár. Wow! Zabudančí na, snažím se být nenápadná, jak dlouho čekat mám. Světla blikaj na, nevím, ale zájem snad má, rozhled čas si dává. A jdu se nahoru všichni! Tu hudbu ještě z vás, ty nebo já, kdo první začne z nás. Yeah.